Naším dnešním hostem, příjemným hostem, je paní doktorka Máslová. A já ji tím vítám. Dobrý den. Tak já položím otázku, kterou jsem vůbec nechystal. Jak to, že jste tak mediálně populární? Já, tak to já vůbec nevím. To je úplně samo, to tak přišlo neplánovaně. Musím říct, že jsem nikdy o to neusilovala. Naopak mě to někdy i trošku obtěžuje, když si třeba chci dát kávu v klidu a někdo na mě zírá, tak je mi to hrozně nepříjemný a vlastně to beru, že to je něco, co není úplně tou nejpříjemnější součástí mé práce, ale na druhou stranu asi jsem cítila potřebu některé důležité věci sdělit a ku podivu, prostě se to potkalo s ohlasem a ten ohlas novinářským ohlasem a ten novinářský ohlas pak už sebou nesl i toto. Já začnu hned z ostra. Myslím, že takový bych řekl nejpopulárnější téma, kterým jste se zabývala, je hormonální antikoncepce. Mohla byste trošku našim divákům svůj názor na hormonální antikoncepci? Nebo na antikoncepci vůbec? No, už ze svého názvu, jak to vypoví, už ze svého názvu je zřejmé, že antikoncepce je něco, co brání početí. Tak jde v podstatě o prostředek, který má zabránit početí a už to samo ze své podstaty je něco, co je nefyziologické. Tělo to úplně nemá ve svém programu, aby se takto chemicky aktivně bránili početí. A nese to sebou řadu změn ve společnosti, které jsou velmi významné a které dopadají na úplně všechny členy té společnosti. To znamená na muže, na děti, na těhotné, na starce i dokonce, protože se úplně mění struktura rodin, mění se behaviorální reprodukční návyk, abych to trošku zjednodušila, ženy mají děti pozdějším věku, mají jich méně a má to dopady i na ekonomiku v poslední řadě. Já jsem slyšel, že právě problémy co se týče hormonální antikoncepce jsou také partnerské, že žena, když přestane brát hormonální antikoncepci, že třeba se s tím mužem rozejde, že začne ten muž vnímat jinak podvědomě ji vnímá. Tuhle teorii jsem kdysi odvážně sformulovala jenom jako hypotézu. Já jsem kdysi se dívala na nějaký dokument v BBC, který testoval studentky a dával jim očuchávat trička mužů a sledovalo se, jestli to má nějakou zákonitost, jestli ten pach vlastně nějakým způsobem má nějakou vypovídací hodnotu, jestli se těm ženám bude líbit tento muž nebo tento muž. A byl k tomu nějaký komentář a já jsem vlastně nějakým způsobem sformulovala hypotézu, že pokud žena nemá vlastně aktivní ten menstruační cyklus, včetně toho ovulačního svádění a toho chtíče, který je vázaný na ovulaci, tak jí možná nefunguje tak dobře ten feromonový přenos. To znamená, máme v nose konchy, na těch máme receptory a těmi jsme schopni vnímat působky, znamená chemické látky podobné hormonům, které nám vypovídají o tom druhém člověku. Včetně dalších vstupů, které jsou zejména smyslové, to znamená intelektuální část mozku vyhodnocuje obsah toho, co říkáme. Ale pak ještě je jiná část mozku, která vyhodnocuje barvu hlasu. To, jak ten člověk mluví, tedy nikoliv to, co říká, ale jak intonuje. A další vstupem je hmat a v poslední řadě i chuť přilíbání. A tyto věmy se mi zdá, že tím, že nejsou takto cyklicky vystupňované, tak ale ty hormonální hladiny jsou lineární. Takže vlastně se tím zhoršuje ta schopnost těch žen vyhodnocovat tyhle vstupy. No a později byl na to udělený výzkum a ta moje odvážná hypotéza se ukázala jako pravdivá. Takže jsem měla velikou radost. No, na rozdíl od těch, které berou hormonální koncepci, že? Čili tam je možné, že muž chodí s ženou, rozhodnou se mít dítě, ona přestane brát antikoncepci, on se s ní rozejde, protože začne vnímat úplně jinak. Přestane být třeba pro něho přitažlivá. Spíš to je obráceně. Že ta žena, která vlastně udělá
ten výběr muže po hormonální antikoncepci, tak ho udělá mnohem pravděpodobněji racionální. To znamená, bude se zajímat o to, jestli má vysokou školu, jestli dělá tyto a tyto koníčky, jaká je jeho výplatní páska nebo listina. To znamená, bude vyhodnocovat to, co dříve dělali spíše naše rodiče. A potlačí vlastně ten sexuální výběr. Dříve byl ten sexuální výběr takovým elegantním způsobem zprostředkováván, protože mladé dámy, které vstupovaly na ten sňateční trh a byly v tom období námluv, tak byly podporovány k tomu, aby tančily s muži. To znamená, byly plesové sezóny, na malých městech byly bály, na vesnicích tancovačky. A při tom tanci se vlastně děje velmi důležitá věc, a to je to, že se ty lidi potí a že se dotýkají. To znamená, že při tom tanci ta žena má velkou šanci vyhodnotit právě jakoby ten chemický kontakt s tím mužem. A v současné době mladé dívky netančí, pokud tančí, tak solo, sami, že jo. A pokud mají tu antikoncepci, tak vlastně i když s tím mužem chodí na rande, mají dokonce pohlavní styk, tak vlastně nějakým způsobem tam chybí to podvědomé vyhodnocování na těch nižších korových centrech té kompatibility. A ukazuje se, že tenhle chemický výběr těch partnerů je třeba pro riziko vrozených vývojových vad mnohem přesnější. Než kvůli třeba i ochota početí, znamená to vajíčko s tou spermií, tam funguje na jakési přitažlivosti. Já si to představuji, že tam je potřeba nějaký elektrický náboj, který je k sobě přitáhne, jakási jakoby osmóza, která prostě způsobí, že ta spermie pronikne povrchem toho vajíčka. A to je mnohem snadněji proveditelné, když ty partneři si vyhovují nebo se přitáhnou na této iracionální úrovni. Jinými slovy, když jsou spolu dva lidé, bych řekl, z racionálních důvodů, tak je mnohem menší pravděpodobnost otěhotnění. Mm-hmm. Já myslím, že na to má Hana Hegerová takovou jednu krásnou písničku, která zpívá: měl tři lodě v přístavu, já však řekla ne, pak přišel ten, který ho šlímec byl špinavý, neměl nic, a já řekla ano. Teď jsem to ona zpívá v krásném šansonu, ale to znamená, i přesto, že ten racionální způsob výběru je nevhodný, tak když převládne ten iracionální, tak velmi pravděpodobně dojde k úspěšné koncepci. A nemůže zatím stát taky třeba ten počet nevěr za to hormonální koncepci, že ta žena vybírá racionálně, pak přestane brát? Žena, která nemá antikoncepci, tak samozřejmě se chová mnohem obezřetněji ve svém promiskuitním chování, protože každá žena, která nemá antikoncepci, tak musí počítat s rizikem nechtěného otěhotnění. To znamená, samozřejmě ženy na té antikoncepci inklinují, samozřejmě ne všechny, ale je tam jistá větší inklinace k promiskuitnějšímu chování, to znamená vzrostl počet sexuálních partnerů. To je jeden z vedlejších efektů masového užívání hormonální antikoncepce. Já to myslím trošku z jiné strany, že ta žena se seznámí s mužem, když bere tu hormonální antikoncepci, převáží ty racionální důvody, vezmou se, ona přestane brát antikoncepci, aby mohli mít dítě, a ona jednou se v ní probudí to iracionální a vidí ty jiné muže, toho svého vidí nepříliš sexuálně zajímavého, tak jestli tohle není to jádro pudla. To bohužel není úplně tak jednoduché, protože v současné době stačí dojít do lékárny, tam si koupit takzvaný P-test, což je test na určení otcovství, a je jasno, kdo je otcem dítěte. To znamená, množství nemanželských dětí v současné době poklesly, protože už si žádná žena nemůže dovolit žít s jedním mužem a pořídit si dítě s jiným mužem. No a navíc myslím, že byly upravené i zákony, že ta lhůta podání toho, že se nehlásím k tomu dítěti, je delší. Že myslím, to bylo, myslím, pár měsíců. Dobře, samozřejmě vy se nezajímáte jenom antikoncepcí, ale vy se zabýváte psychosomatickou medicínou. Ano. Kdybyste nám řekla, nám lajkům, co to vlastně je? Psychosomatická medicína je relativně starý obor.
to slovo psychosomatická se začal užívat na přelomu 19. a 20. století, ale psychosomatiku znali už antičtí lékaři. Myslím, že Sokrates, Platon, všichni nějakým způsobem mluví o propojení duše a těla. A i v mnoha jiných dalších kulturách je ta myšlenka mind and body connection je aplikovaná. To znamená, není to žádný objevný obor poslední doby. První psychosomatické kliniky vznikaly ve 20. letech 19. století. A akorát u nás za komunistů tenhle obor byl zlikvidován jako buržoazní, protože u nás vlastně takovým průkopníkem psychosomatiky byl pan doktor Bezdě, který byl osobním lékařem Masaryka, a tím pádem nějakým způsobem se tenhle obor nepodařilo vměstnat do socialistického lékařství. Ale například v Německu, když jsou fakultní nemocnice nebo velké nemocnice, tak vždycky tam je jeden dům věnovaný psychosomatice. A zjistilo se, že pokud ten pacient je léčen i psychosomaticky, takže se zkracuje doba léčení a snižují se náklady na toho jednotlivého pacienta, takže je to obor velmi užitečný. Myslím si, že počet nemocí v Česku roste dost rapidně. Teď dokonce, myslím, vedeme, co se týče rakoviny celosvětově. Mám pocit, že lidi nezvládají právě tu psyché a pak končí u vás. Když jsem sem jela, tak jsem jela v metru a protože to je dlouhá cesta k vám, tak jsem tam tak pozorovala ty lidi, co nastupují a vystupují. A protože je konec pracovní doby, tak jeli většinou z práce. A musím říct, že jsem si uvědomila v tom metru to, jak je nízká energie v lidech. Jak vlastně ta společnost je vyčerpaná, jak ti lidé jsou opravdu energeticky dole. A nebyl možná, že jsem za celou tu dobu nepotkala nikoho, kdo by vypadal nějak optimisticky, nějakým způsobem prostě energeticky na výši. Ti lidé jsou hodně, hodně unavení. Takže to určitě vyplývá nějak ze způsobu života, který vedeme. Vyplývá to i třeba možná z toho, že pracovní trh nějakým způsobem přiostřil, než to by bývalo dříve. Takže je to jednak dáno, podle mě ten nárůst těch onkologických onemocnění je dán právě tím, že prostě lidé nemají zdravý, vyvážený životní styl. A k tomu ta část psychická je daná možná takovou tou pozicí nedobrovolné oběti nebo toho, že se mnou se není zacházeno tak, jak bych si zasloužil, na co mám nárok. Právě já jsem původně předpokládal, že ty problémy budou mít lidé, kteří většinu života prožili v tom bývalém režimu a už nebudou schopni se adaptovat na ten dravý způsob tržního mechanismu, a zjišťuje, že i lidé, kteří už se narodili v tomto režimu nebo vyrostli, tak mají tyhle problémy psychické. Já považuji za nejvíce nebezpečný jev, že onkologická onemocnění postupují do mladších ročníků. Já když jsem studovala medicínu, tak pacient s nádorem byl vždycky pacient senior. A v současné době přibývá pacientů mladších a mladších u typických onemocnění té šesté dekády. To znamená třeba, když si vezmeme rakovinu prsu, tak nejdříve to byly padesátnice, pak čtyřicátnice. V současné době není výjimkou, že 30letá žena, která ještě ani nestihla založit rodinu, tak může tímto onemocněním trpět. Já bych se zase vrátil trošku k té psyché. Mnozí pacienti vlastně rozdělují lékaře na dva typy. Jedni, kteří opravdu v podstatě se na něho ani nepodívají, kašlete, máte teplotu, tak tady máte antibiotika. A pak ti druzí, kteří s tím člověkem pohovoří, věnují mu laskavé slovo a v podstatě bych řekl, už léčí, že tím, pouze tím slovem a tím přístupem. Je to i jádro té psychosomatické medicíny, nebo se ještě ta psychosomatická medicína rozvíjí jinak?
Tak psychosomatická medicína je postavená na rozhovoru s pacientem, ale ten, já bych se trošku zastala těch konvenčních lékařů, tam, ten systém je nastavený tak, že tam není moc prostoru pro to zkoumat psychiku toho pacienta. Prostě tak to s tím není počítáno. A jedna věc je jistá, že dříve ta medicína byla postavená na autoritě toho lékaře, byl to autoritativní systém a ten lékař disponoval nějakými znalostmi, které ten pacient neměl. A tou svojí autoritou mohl toho pacienta uklidnit a přivést i na nějakou terapeutickou cestu. To, co se stalo za posledních 20 let, je jednak, že se zemancipoval ten vztah pacienta a lékaře. Znamená klientský systém, kdy teda pacient je klientem toho lékaře nebo toho zdravotnického zařízení. Znamená, není už tam možné aplikovat tu autoritu. A pak díky internetu každý pacient, který onemocní nějakou nemocí, tak si může dohledat veškeré informace. To znamená, velmi často se stává, že ten pacient ví o své nemoci víc než jeho lékař, který přece jenom musí znát stovky tisíce diagnóz, zatímco ten pacient se soustředí pouze na tu jednu svoji. A tím pádem se celý ten systém přeorganizoval. A pak tady ještě jeden vstup, který považuji za nešťastný, a to je, že zatímco ta původní hierarchie byla, hlavní slovo má lékař, ten má jako pomocníka lékárníka a lékárník má jako pomocníka bylinkáře, který mu připravuje nějaké suroviny, z kterých on vyrábí lékaři léky. Tak to, co se stalo s rozvojem farmaceutického průmyslu, je, že existuje nějaký trh pro uplatnění těch farmaceutik a lékař je v podstatě takový distributor nebo takový ten konečný prodavač těch léků, což změnilo ten hierarchický systém. To znamená, že někdy se stává, že je dominantní ten výrobce farmaceutik a lékař je vlastně prostředníkem, který nějakým způsobem je prostě submisivně postavený vůči tomu farmaceutickému koncernu. No někdy mám pocit, že se vymyslí lék a pak se na něj musí vymyslet choroba. Přesně tak. Já si pamatuju, když jsem byla jednou na nějaké konferenci a tam někdo naprosto vážně, bez známky ironie, říkal, že seniori jsou depresivní a že tedy by měl existovat plošné předepisování antidepresiv všem lidem, kterým je na 65 let. Ještě nějaké postřiky by mohly být na ně třeba. No. Na důchodce, no. Kdo je vaším typickým pacientem? Protože jsem původně pracovala jako gynekolog porodník, tak se ke mně obloukem vrátily ženy, ačkoliv původně jsem si myslela, že budu mít takovou vyváženou klientelu. Psychosomatika původně byla oborem využívaným muži více než ženami. Znamená, ty základní diagnózy byly typicky mužské, palpitace srdeční, vředová choroba a tak dále. Zatímco v současné době se mi zdá, že tím oborem, který je opravdu vděčný pro psychosomatiku, je právě gynekologie. Tím, že gynekologické diagnózy jsou z mého pohledu nešťastně přiděleny chirurgům, protože gynekolog je především chirurg, tak ten chirurg je zvyklý pracovat úplně jiným stylem, než jak ty gynekologické diagnózy vyžadují. Tady by vlastně stálo za to, aby je léčil, když už bychom mluvili o konvenční medicíně, tak aby je léčil třeba endokrinolog, pokud se jedná o hormonální problém. Takže tyto asi 80% mých pacientek jsou ženy s gynekologickými diagnózami. A neroste náhodou taky počet žen, které nemohou otěhotnět? No samozřejmě. Tak Česká republika je takovou světovou velmocí v neplodnosti v současné době. A už máte stanovenou hypotézu? Mám několik. Povídejte, Martin nedočkavě čeká. To zatím to jsou teda hypotézy, ale samozřejmě těch faktorů bude určitě více. To znamená, já považuji plodnost, abych mluvila víc o plodnosti, než jo, o neplodnosti. A plodnost považuji za projev zdraví. Za takový vlastně třešničku na dortu. Když ten organismus je zdravý a má vysokou míru té energie, tak se reprodukuje. To znamená, i ve stádu, když je stádo o 100 kusech, tak se reprodukují ta část těch zdravých jedinců.
A znamená, je to vázané na určitou životní sílu. Takže část toho problému, ne úplně, ale část toho problému je, že ti lidé jsou vyčerpaní. A to se týká více té ženské části než té mužské. Ke mně chodí mladé ženy, které jsou ve věku, kdyby měly mít děti. A když přicházejí s tím, že by teda chtěli založit rodinu, že to nejde, tak když s nimi probírám režim, to já vždycky mám jednu část té anamnézy, že probíráme, když se jich zeptám vždycky, co jste dělala včera. To znamená od momentu, kdy se probudili, až po moment, kdy si šli lehnout. A to jsou životní tempa, která jsou pro reprodukci naprosto neslučitelná. Ty ženy opravdu tráví příliš mnoho času statickým sezením u počítače, velmi často jí u počítače, vůbec nejsou venku, říkám jim interiérové ženy, protože oni prostě se probudí, jedou metrem, vystoupí u administrativní budovy do nějakého open spaceu, kde sedí další ženy, které jsou neplodné, třeba uměle na té antikoncepci, pak zase tím metrem jedou do nějakého fit centra, tam někde hodinu opět v interiéru cvičí a pak jedou domů, nebo jdou do kina, nebo do hospody, jsou to 0% času strávených venku. A velmi často to jsou ženy, které mají spánkový deficit. Spousta lidí tím, jak jsme zvyklí neustále pouštět počítače, tak ten počítač vlastně způsobí to, že necítíme ospalost. Že se uměle vlastně dostáváme do takového stavu bdělosti, který není fyziologický. A když do toho ještě připočteme drobné intoxikace hormonálními disruptory, tak neplodnost je na světě. Já jsem si vždycky říkal, že prostě nejpřirozenějším lékem je jídlo. A teď bych řekl, že jídlo je takový tichý zabiják a mám pocit, že se podílí to jídlo i na té neplodnosti. Že dneska opravdu, zvlášť teda v České republice, jíme neuvěřitelný odpad. Tak jídlo samozřejmě třeba pro reprodukci je důležité, aby ta strava byla živá, aby měla teda nějakou, i ta potrava, aby měla nějakou vitalitu, než se stala potravou. A pak tím, že i ty dohospodářská zvířata jsou interiérová, tak je vlastně nula obsah vitamínu D, který je vlastně hormonem, který je v interakci s těmi reprodukčními hormony. Dalším velkou kapitolou jsou poruchy příjmu potravy, ať už ve smyslu plus nebo ve smyslu minus. Samozřejmě, že pro tu plodnost je potřeba, aby ta žena měla přiměřené množství podkožního tuku, ani ne moc velké, ani ne moc malé, protože podkožní tuk je hormonálně aktivní tkáň. Takže je to jedno s druhým. On je taky problém, že v podstatě, když vezmu tak mnohé ukazatele, ať už to, že třeba za posledních 20 let poklesl počet spermií na 60% u mužů, a zase třeba u těch obilnin jsme sice zvýšili výnosy, ale ta výživová hodnota klesla tuším na 20% za posledních 100 let. Takže my vlastně jíme prázdnou hmotu. Že? Hlad úplných talířů. Aha. Ano. Takže vašimi typickými pacienty jsou zase ženy. A muži k vám chodí s jakými problémy? Muži ke mně taky občas chodí a ty většinou chodí, ať už je to třeba jaký ten únavový syndrom, kdy potřebují najít jakoby nějaké, uspořádat si nějaké možnosti, kde nabrat energii. A nebo to bývají štítná žláza, bolesti břicha, bolesti žaludku, takové ty počínající vředové choroby. Někdy přijdou, že mají vysoký krevní tlak, počínající metabolický syndrom. No já bych se vás ještě zeptal na vaše plány. Moje plány. Já bych hrozně chtěla vydat knížku jednu, kterou už mám dlouho napsanou. Takže bych chtěla, tohle je můj takový teď pro příští rok takový plán, který už jsem měla. Ale to se mi to už asi nepodaří tak příští rok. A, no a pak nějakým způsobem dlouhodobé usilování o rovnováhu mezi výkonem
aby člověk byl produktivní v tom produktivní, pořád se ještě považuji za člověka v produktivním věku, takže abych něco vyprodukovala, abych byla prospěšná, to znamená, aby ta práce měla nějaký smysl a zároveň, abych se fyzicky u toho neničila. Myslím si, že to je to, o čem jsme teď před chvilkou mluvili, na, jak to udělat, aby člověk pracoval dobře a aby měl za to tu finanční nějakou odměnu přiměřenou a zároveň, aby se nepoškozoval zdravotně. To bychom se měli podívat tam někde na západ, jak je možné, že tam lidi pracují, vydělávají třikrát, čtyřikrát tolik, co my, a přesto dokážou být usmívaví a v pohodě. To bychom se mohli naučit. Já si myslím, že spousta lidí nežije v pracovní době. Že vlastně jakoby přežívají a žijí po pracovní době. A to si myslím, že je neakceptovatelné. Takže žít i v době, kdy pracujeme, je skvělý. Tak já bych moc poděkoval za návštěvu, za moudrá slova, za informace pro naše diváky. Těším se zase někdy na viděnou. Děkuji za pozvání. Naschledanou.